16 celků se dnes sídle fotbalové asociace losovaly dvojice pro osmifinále domácího poháru MOL Cup. Poprvé se losovala i dějiště zápasů, přesněji domácích prostředí, a došlo na velmi zajímavé dvojice, například Zlín Sparta. Především pro diváky je to zajímavý, protože opět přijede Sparta, velký tým na náš stadion, takže se očekává velká návštěva. Je to atraktivní soupeř, ale těžký soupeř. My pohár bereme velice vážně a chtěli jsme jít co nejdál, takže to je trošku komplikace, ale co víc můžeme přát, přijede Sparta, takže určitě to zase trošku ožije a důležitý zápas. Samozřejmě ta cesta do Zlína je nepříjemná, soupeř je silný, takže ten los k nám mohl být určitě přívětivější. Po té sportovní stránce to není vůbec jednoduchý soupeř. Pro další celky znamenal los výzvu daleké cesty. Los dopad tak, jak dopad, a prostě jedeme do Opavy a musíme se s tím vyrovnat. Opava je v domácím prostředí hodně nebezpečná, mají na druhou ligu velmi kvalitní kádr, což dokazují i v té druhé lize, kdy teďka naposled rozdrtili Táborsko 5-0. A tak, jak říkám, čeká se tam jako velmi dobrý fotbalový prostředí, že přijde hodně lidí a může to být zajímavý zápas. Je to určitá složitost s cestováním, ale tak jako musíme se s tím poprat, los je daný a určitě bychom chtěli postoupit dál v poháru. Odehráli jsme tam zápas, který jsme prohráli, a už jenom na základě tohohle musíme k tomu přistoupit mnohem líp a jinak, než jsme k tomu přistoupili, a ten zápas se pokusit vyhrát.